Nazdar beskyďáci. Rok se s rokem sešel a 2. října 2022 oslavili krásy Beskyd 19. výročí svého založení. Uplynulý rok nám nepřinesl příliš hezké počasí. Samé mlhy, déšť, v létě velká horka. A pak opět mlhy a déšť. Těší mě však, že aspoň na den výročí se udělalo krásně a můžu vás tak vzít během svého vlogu na výlet z Palkovic do Palkovických hůrek. Kdybych měla uplynulý rok nějak charakterizovat, bylo to ohledání sebe sama. Ohledání nejlepšího konceptu a očekání na dobré počasí. Chodit na výlety, když je polojasno, když je mlha nebo když drobně prší, není problém. Problém je v takovém počasí něco natočit. Ve větru, když je mokro, technika selhává. Alespoň, že se mi podařilo zaznamenat několik videí z Lysé hory a také z Radhoště, z oblíbených míst našich turistů. Přestože jsem nezrealizovala vše, co jsem si předsevzala, nápady a scénáře zůstávají uzavřeny v šuplíčku a čekají na svou příležitost. Ráda bych vás vzala na prohlídky jednotlivých zajímavých měst a obcí. Také plánuju další streamy, tedy další videa. A série na sebe navazujících videí, například ze stejné lokality. Dostala jsem navíc unikátní příležitost vyzkoušet si 360-stupňovou kameru pro natáčení virtuálních prohlídek či videí pro virtuální realitu. 360-stupňová nebo 180-stupňová videa se dají umístit na YouTube, kde si interaktivní obraz můžete posouvat kurzorem. Ideální využití takového videa se však nalézá pouze u brýlí pro virtuální realitu. Ale kolik z vás to má? Napište mi prosím komentář pod toto video, pakliže doma máte své brýle pro virtuální realitu, anebo umíte s takovými videí pracovat. Zajímalo by mě, jestli by někdo měl o taková videa zájem. Na videa se dá dívat také tak, že si je otevřete přes celou obrazovku v mobilu a pak se celý s mobilem v ruce otáčíte. Jen si představte, že byste právě teď šli spolu se mnou na Kubánkov, mohli se otáčet, mohli si prohlížet vše, co je vpravo, vlevo, nahoře, dole i za vámi. Mluvila bych přímo na vás a mohla vám tak dělat osobního průvodce po horách. Kdyby ještě žil můj děda, byl by z této možnosti absolutně nadšený. Kvůli dědovi by se mi určitě vyplatilo investovat do virtuální reality. Ve své mládí byl můj děda velký turista a také cestovatel. Potom už na stáří měl ale problémy s pohybem a nemohl chodit. Jsem si jistá, že moci nasadit dědovi brýle a pustit mu prostorový zvuk a vzít ho sebou na výlet by ho učinilo šťastným. Mohl by tak chodit na výlety spolu se mnou, a to i přesto, že by se nezvednul ze svého křesla. Až se vám příště ozvu, přinesu vám několik odkazů na videa z 360-stupňové kamery, které umístím na svůj YouTube kanál, ale omezím jejich dohledatelnost.
sami mi potom budete moci říct, jestli takové video má pro vás smysl nebo ne. Jestli se vám líbilo nebo ne. Jestli se vám líbí statické záběry, anebo chcete, aby jsme se spolu vydali na výlet. Dejte mi vědět. Budu se těšit na vaše odpovědi, na vaše komentáře a když mi dáte like, budu taky ráda. Svůj výlet končím u rozhledny Kabátice v Palkovických Hůrkách. Loučím se s vámi, přeju vám krásný zbytek dne a uvidíme se zase u příštího videa.